Hellouky. Dneska mi došel Shein. Jsem se rozhodla, že vám natočím menší haulík. Nevím, jak to dopadne, ale doufám, že dobře. Takže asi bych šla rovnou na to. Jenom ještě tady bude fotka nahoře. Tady bude dole vždycky kód toho oblečení, co to je. Takže pojďme na to. Je to teda trošku větší balík. Je tam toho trošku víc. Plus ještě tady mám jednu věc a tady mám 3. Takže já bych začala těma, co nejsou oblečení. Což je sklo na nový mobil. Pak je tu klíčenka. A kryt na ten nový mobil. Který vypadá takhle. Pak tu mám tašku. Takovouhle úplně obyčejnou. Takhle vlastně vypadá zevnitřku. Joj. Tam je taky kapsel, tady ta. A pak je to volný. Úplně tam nic jako není. Poměrně se tam toho dost vejde. Nebo jediný, co mě tak trošku jako zklamalo, tak jsem čekala, že budou další ty uši, ale nakonec je to i celkem dobrý, takže zase tak zklamaná nejsem. Jenom jsem čekala, že budou trošku delší, no, nevadí. To se zvládne. A to je všecko z věcí jako ne na sebe. A teď bych se přesunula na ty věci na sebe. Takže jsem se ještě rozhodla, že nebudu dávat fotku, ale napíšu vždycky jenom kód toho produktu a uvidíte ho vlastně na mě vyzkoušený. Takže bych šla rovnou na první věc, což jsou takový 3 topíky, jakože stada 3 topíky. Všecko je to ve stejných barvách, myslím, bílá, šedá, černá, takže hodně ty věci budou v té barvě. Takže ty topíky vypadají nějak takhle, to je šedivej. Pak je tady takhle bílej. A pak je tu černý. Já si jedu vzít na sebe a hnedka se vám v nich ukážu. Takhle teda vypadá ten černý topík. Oni jsou vlastně, tady jsou ještě takhle na knoflíky, které se dají normálně rozepnout. A takhle to vypadá. Já z nich mám úplně mega radost. Já jsem se celkem bála jako kvality toho topíku, ale oni jsou celkem příjemný a dobrý, takže za mě skvělý. Ještě vám ukážu ten bílej a šedivej. Bílej. Musím teda říct jednu věc. Já jsem se celkem bála, že bude prosvítat podprsenka. Vůbec neprosvítá. To je jako, že u té bílé jsem se strašně bála, že to bude ono jde vidět, že tam máte, ale neprosvítá to. Ta podprsenka pod tím nejde vidět. Takže super. Ještě ten šedivej. Takhle vypadá ten šedivej. Mega spot. Jdu na další věc. A to upřímně nevím, co to je. To jsou šaty. Takže. Šaptičky. Jdu vám je ukázat na sobě. Jak když jsem je rozbalila na první pohled, tak jsem se bála, že mi budou velký, protože oni vypadali, že jsou strašně velký. Ale oni jsou nakonec úplně skvělí. Oni mají i takhle pod tou sukní, mají vlastně asi. Takže tak. A tady v pase mají ještě takový jako na pásek šňůrečky udělaný. Že se tam dá dát, když tak i páseček. Takže já jsem spokojená, mně se to líbí. Takže další věc, kterou tady mám, tak je tričko. Takovýhle obyčejný tričko s mašličkou. Takhle je šněrovaný na bocích. Na to se třeba upřímně mega těším. Takže vám budu ukázat, jak to vypadá na mě. Ale vypadá to tričko. Je takhle šněrovaný na bocích. Úplně krásný. Já jsem s ním mega spokojená.
Úplně se mi líbí. Jdeme na další věc. Další věc. Tady mám mikinu. Mikinka. Na to jsem se taky mega těšila. Jakože trošku jsem jí čekala jinou. Já jsem jí čekala, že bude takhle tenká, jo. To jsem čekala, s tím jsem byla smířená. Ale tohle je, myslím, S-ko. A klidně bych si vzala ještě menší, protože jsem chtěla, aby byla malinko větší, ale ona je celkem jako dost velká. Já jsem teda chtěla, aby byla trošku uklidnější, ale i takhle je dobrá, jakoby. Má jako krátký rukávy, což já jsem od toho očekávala. I když tohle, oni jsou celkem dobrý, hej. Jo? Takhle. Vypadá ze zádu, mám teda zakazanou. A ještě má takový strašně pěkný detail. Takhle na mikině. Tak kvůli tomu jsem si ji brala taky. Takže já jsem úplně spokojená. Jdeme na další věc. Další věc, tady mám zase takový tričko topíky. Zase ve stejných barvách jako ty první 3. Takovejhle, jo, tam jsou bílý ty. Trošku se bojím, že budou velký ty šňůrky možná. Menší strach. Pak je tady bílej. A klasicky černý. Takhle. Jdu je vyzkoušet a ukážu vám, jak vypadají na mě. Je trošku delší, než jsem čekala. Ale za mě jako super. Mně se líbí. Bílej tady prosvítá, ale semka pocud má udělanou pod to, že tam nejde vidět, jakoby. Takže bomba. Takhle vypadá šedivej. Jako další věc tady mám mikinu, ale takovou uplou celkem. Myslím, že ve velikosti S. Bych taky mohla říkat velikosti, že? Tak když tak velikosti a ty kódy ještě pro jistotu budou napsaný dole v popisku. Budou vypsaný, tak si můžete kouknout. Já si vezmu rovnou na sebe. Takhle vypadá. Ona je vlastně takhle vykrojená a vzadu je zase trošičku delší. Má docela dlouhý rukávy, což já oceňuji. A má i takhle kapucu. Takže zkouška budu vypadat jak debil. Ale má i kapucu, takže za mě skvělé. Jdeme na další věc. To jsou kraťasy. Jdu si je vzít na sebe a hned vám je ukážu. Takhle teda vypadají ty kraťasy. Mají celkem vysoký pas, což já mám taky ráda. A takhle vypadají ze zádu. Jdeme na další produkt. Další věc. To si necháme na konec videa. To jsem byla nejvíc nadšená, takže to si necháme na konec videa. Jako další tu je sukně, takže jdeme se kouknout na sukni. Takhle vypadá ta sukně, líbí. Je úplně hezká a myslím, že i k tomu tričku celkem ladí. Takže jako další věc tu mám upnutý legíny, který teda měly mít po kapsách, po stranách těch legínů kapsy na mobil a úplně nemají, tak mě to trošku jenom zarazilo. Ale jinak jsou skvělý, takže já vám jdu ukázat, jak vypadají na mě. Takhle teď vypadají ty kalhoty.
Nevím, jestli to je ze zádu úplně vidět, ale jsou zase udělaný, že jsou střízlí. Mají takovýhle proužky tady udělaný a jsou teda úplně příjemný, mega. Úplně miluju, takže super. Jdeme na další věc. Jako další věc tu mám něco černého. Jo, to jsou šaty. S dlouhým rukávem jsou teda. Jdu vám je ukázat. Já jsem na ně úplně mega. Mně se úplně mega líbí. Já jsem je měla třeba 5 minut na sobě, ani ne, ale strašně se mi líbí. Já vám je ukázat. Takže takhle vypadají ty šaty. Zezadu jsou jakoby trošičku, když pod tím budu mít silonky nebo něco, tak to je podle mě úplně každému může být jedno. Má to i takhle prodloužený trošku rukávy, volný, ale vypadají mega hezky. Se těším, až je budu nosit. Mají takhle vlastně řasenou sukni. To se mi mega líbí. Jdeme na další věc. Jako poslední tu mám to, který když jsem si zkoušela odpoledne, tak jsem zjistila, že pro mě bude lepší ho mít pod prsenkou, ideálně bez ramínek, protože on potom trošičku slejzá. Je to XS a já bych potřeba XXS. Já vám ho ukážu s podprsenkou, aby mě tady nezabanovali. Ale bez ramínek by to bylo samozřejmě lepší. Takže vám to ukázat. Ten topík sám o sobě je nádherný. Ale bez té podprsenky na mě vypadá strašně divně. Jo, ono se to i hrozně jako to. Určitě by byla lepší bez ramínek. Podprsenka, ale jinak vypadá fakt krásně. A úplně nejhezčejší ladí s tou bílou sukní, co jste viděli předtím. Jsem znamenala si. Co jste viděli předtím. No a úplně poslední kousek jsou prosím pěkně šaty. Jak je mě velice nečekané. Jdu si je vzít na sebe a jdu vám je ukázat. Protože ty jsou úplně... Mám z nich největší radost. I z těch černých. A tady z těch mám ještě větší radost. Takže jdu si je vzít na sebe a jdu vám je ukázat. To jsou ty šaty. Oni mají rozbarek. Jsou strašně příjemného materiálu. Já tenhle materiál mám ráda. Všichni ho nesnášejí, já ho mám ráda. A právě mega hezky. To je prostě... Musím je teda ještě vyželit, než je budu nosit, protože jsou celkem pomačkaný, ale to je ten materiál. Já mám teda ve velikosti S. Má se cenu k tomu vyjadrovat? Já myslím, že moc ne. Nevidíte ta podprsenka. Tak. Jako za mě jsou úplně skvělý. Tady vidíte ten rozpadek. Počkej, teď musím dát trošku níž. Takhle je ten rozpadek udělaný. Ty šaty jsou prostě úplně milé. No a to je z toho havlíku úplně všecko. Celkem to celé stálo, myslím, 3100. A jsem úplně mega nadšená, že to mám. Hlavně tyhle ty šaty, co mám teda na sobě. Na ty jsem se těšila nejvíc a ještě na ty černý. Takže to bude všechno z dnešního haulíku. Všechny velikosti a kódy těch věcí budou napsaný dole v popisku. Bude to tam rozepsaný. A to je asi všechno, co k tomu můžu říct. Takže, když byste si chtěli taky něco zakoupit, tak jsou v popisku videa kódy a velikosti, které já jsem měla na sobě těch věcí. Takže děkuju, že jste to dokoukali až sem, teda pokud jste to dokoukali.
tak moc děkuju. Budu ráda i za like. Takže, no a to bude asi všechno. Takže zatím pa.